Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u takového speciálního videjka. Teďka s dalšíma youtuberama a youtuberkama jedem na Geekem a vlastně začínáme dneska. Za chvilku jedu za Atem a že jsem vám chtěl říct jednu takovou informaci, jo, že mám telekinezi. A ty, tady seš. Hashtag no fake. Nazdar. Máte tady vůbec nějaký obchodák? Hele, jeden nám tady budou stavět. Tady mám Aťáka. Nazdar. Rozhodl se, že za mnou přijede trošku dřív. Pojď k mému autu. Ale já nevím, který je tvoje. No teď já ti ho ukážu. Na rozdíl bude mě aspoň nějaký máš, jako jo, ale... Jako ne, že by to byl úplně nějaký zázrak, jo. Tady, pojď. Tahle Q7 je moje. Dokonce mi tam... Ne, kecám, počkej, mě to nějak... Mně to nejde otevřít. Jo, já vlastně zapomněl, že já teďka jezdím erárním tady Fabíkou, Haťapkou. Jsi docela na lehko teda, abych řekl pravdu. Jak na lehko, vole, tohle mám plný oblečení. Holky, takhle se správně balí na 5 dní, ukaž jim to. Ty vole, já bych jim to ukázal, kamo, ale teď se mi to nechce rozdělávat, já to mám jako fakt plný moc. Jo, já nemyslel, ale jako baťok. Já bych chtěl ukázat mýho chozého, jo. Tak mýho chozého vám ukážu až někdy možná, až má to bude lepší situace. A teď máme teďka chvilku, ještě nějaký 2 hodinky, než pojedeme na Geekem, když jsem chtěl říct si neťup to. Než pojedeme na Geekem a tak jsme si řekli, že zastreamujeme, takže máme zase, mám zase připravené studio, včetně kvalitního mikrofonu a držáku. Všichni vás zdravěj. Já jsem tam v tom chatu teďkom zahlídl před chviličkou takovým slovo Zeman. Když si představit, když se lidi zdravěj, prostě jenom Zeman. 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 Ahoj Zeman. Zeman. A ty odpaňovátor, OK. Ne, hele, k tomu se pojí taky jedna superová úplně jako historka. Když jsem měl praxe na střední škole v hotelu Panorama, ve druháku jsem tam byl, tak jsem dělal v kuchyni. No a já jsem v tu dobu, protože moje babička se bydlí, já nevím, asi tak jako 300 metrů od toho hotelu. Každopádně přišel jsem z té praxe a ona, tak to sdělal na praxi. A já, odblaňoval panenky. Což, odblaňoval panenky. Babička se jen tak jako pousmála, říká, a bude aspoň živý. Ježiši. A ty pracuješ v krematoriu, odplňoval panenky, ty ve. Odblaňoval panenky jsem, ale... Dětský zájezd měl nehodu, tak a ty odplňoval panenky v krematoriu. Už mám zbaleno, teďka mám vlastního dvorního kameramana, který vlastně točí to, či já točím. Akorát, že jsem vám to chtěl ukázat, co si balím, a než jsem si uvědomil, tak už jsem měl zbaleno. Teda aspoň teda všechnu techniku, protože tady mám spoustu věcí. Je tam tablet, to mám na Hearthstone, když bude volná chvilka. Pak tam mám notebook, mám tam kamery, mám vlastně tady, nebo kameru mám tady. Srdcovku. Nezapomněl jsem na ní, i když měl jsem na mále. Stativ a nějaký oblečení, takový ten základ. A ještě si vezmu teda Segway, jo. Tak právě nám před barákem čekalo asi 7 nebo 8 dětí, kteří zjistili moji adresu. Tak si přišli čekat asi 2 hodiny pro podpis. A my vyrážíme na road trip hodinový a pak budeme. Kde? Kamo, na Geekempu. Ale nejdřív jdeme ještě odvíc Marťu, viď? Já potřebuji nějaký ženský ve vlogu, to vždycky zvedá sledovanost. Tyjo, tady jich je. No každopádně tohle je teda šílený. Já ti to fakt vůbec nezávidím tohleto, protože... Tak stane se, viď? Stane se a... Moje chyba, že vloguju tam, kde bydlím. Je to fakt trošku jako dost narušování jakýho soukromí. Dost? Když si stojí 7 dětí, když si stojí před barákem. To je hodně moc, ty vole. Já chápu, že pro ně to může být jako nějakým způsobem fascinující, ale lidi, nedělejte to. Je to strašně otravný. Je to sami jako, když nám voláte, zjišťujete naše čísla telefonní a voláte nám. Hej, na takový lidi prostě už nejde být potom jako hodnej, protože narušilo prostě nějak, už překročí nějakou určitou hranici, která by se asi překračovat úplně asi neměla. Party! Stejku, ale tady nejsme u zubaře. Aha, jenom že tady je hrozně žlutý světlo, takže jsme takový oranžový, včetně našich krásných žlutých zubů. Nemáme žloutenku, je to kvůli světlu. Jo, věřte čistí... nám, jsme youtubeři, věřte nám. Jo, my víme všechno nejlíp a máme vždycky pravdu, viď a ty. Přesně tak. Obáváme, součet našich penisů je 50 cm a to přitom a ty žádný penis nemá. Jo! Každopádně teď jsme na pokoji našeho hotelu, kde tady strávíme příštích 5 až 6 dní, to záleží, jak se nám bude chtít odjet. To zní hrozně blbě. Takže 6 určitě samozřejmě. A vybrali jsme si tady s Atem ty nejlepší postele, protože co, protože jsme přijeli první. A kdo tady s námi ještě bude? Cvrček, teda citron a vaďák. To zjistíme již za chvíli. Jsem se těšil, jak se tady budu na chodbách prohánět, na mým Segwayi, učím ho Atemu. On mi ho zničí. Tady svítí tohle červený, to znamená, že to rozbil. Sorry, Stejku, sorry. Je 8:45 a právě teďka mají děti nástup, takže jsme tady, dáváme si naše energy drinky a ty pěru. Ne, já mám jediný tady nealko. To se vystříhne. Kvaša. Děkuju, kluci, pěkně, pěkný hoši. Kvaša. Kvašák.
Jedenáctka kvaša. Máme tady Vadima. Hello. S fialovými vlásy nádhernými. Jo. Máme tady Čmeláka, co pije Big Shoka. A máme tady Atio, co si čistí zoubky. Ty jsi to včera přehnal, viď? Já jsem vlogoval až do 3 do rána. Ano, vlogoval až do 3 do rána. Ten to přehnal s vlogováním, tak Vadime, pojď. Takhle ta upřímnost. Já jsem si připravil pro vás další unboxing. Na balíček, co jsem tady dostal. Dostal jsem tričko, kde je napsaný proč být králem, když můžeš být bohem a pod tím je Vadim Tkačenko, a kdybych to myslel, já jsem tady vykradený, tak se tam nemá. Co tady máš dál, Vadime? Dál tady mám hezký balíček, který jsem tady dostal. A v něm. Oh! Hala, co je tohle? To je nějaký lubrikant, ne? To je pro kočku. Máš kočku? Mám. No tak lidi na to myslejte, super, ne? Děkuju. Já jsem byl naposledy u tebe v daily vlogu, nebo v daily vlogu. V random vlogu, to už je hodně dlouho. No, naposled v srpnu. Naposled před 3/4 rokem, kámo. To je podsta teďka, jako po 3/4 roce se Vadim vrátil. Více dobrý. Konec vlogování, čas snídaně. Ano. Právě tady hrajem Counter Strike. Ty jsi teďka proti mě, frére. Jak to? Jak je to možný? Jsem ty ukázal, tak jsem dobrý. Jo, jasně, jasně. Jak se vám tady líbí na kempe? Dobrý, dobrý. Pohoda? Co se vám tady líbí nejvíc zatím? Segway, klasika. Steak. I vědní. Nohovo. No, každopádně hrajem Kandra, takže zatím jsem... Hele, já jsem první pořád. Jak vloguju, tak už mě zase zabili, takže... Stane se, co je? Jak jenom 3 kg, kolik máš ty? Aha, 8, dobře. Fajn. Kamo, já jsem opečko, 41 kg, on to tam asi nebude vidět, je to tam vidět úplně parádně. Falenky, brachu, zabil jsem tě milionkrát, kamo. Jo, protože jsem asi půl hodin tady nehrál, jsi zatím vzal nějaký ty kile. Jo, já jsem opečko, víš? Já bych tě ze snipřil i nožem. Steak, jo, opi, opi. Vadíme, ty máš na pokoji bordel, jo? Co na to mamka? A táta? Ne, já jsem zvyklý, já mám za mě uklízí, děkuji mami. Tak se za rok odstěhu budeš mít klid. Odstěhuj se, máš to v plánu? Do Prahy. Do Prahy, vlastní domeček, byteček. Byt ještě, si počkám na to vilu, ještě tak 2 roky, 3. Přijel se za náma podívat Peťa, tak čus. Co, dobrý, dobrá cesta, pohoda. Hrozná cesta, strašně, protože to... Já nestáším jezdit za kamionama, jel jsem asi za 4, vždycky jsem jeden předjel a jel jsem kolečku a zase byl další, to je strašný. Co v tom seriálu, pohoda? Líbí se ti tam? Spokojenost? Jo, tak jako je to zkušenost, jo, no každá jiná a pro mě to je úplně první zkušenost, takže třeba jako se z toho, nebo jako každopádně už se klube, nebudu prozrazovat co, ale už se z toho klubou další role, takže tak se máte těšit. Da. Tak to je super, díky. Já děkuju. Všem, co mě sledujete. I když jste diváci Steak, ale to nevadí. Já myslím, že mě sledují víc než jenom jednoho youtubera. Jo. Možná. Vem si, že by byl třeba jako člověk, co by sledoval fakt jenom jednoho youtubera. Jsou takový. Jo. Já si myslím, že nějaký. Myslím, že napište, jestli tady je někdo z fanoušku Steaka, co jste dal jenom Steaka a nikoho jinýho. Mám takovou velkou kliku, že naštěstí na těch kempech jsou 2 ještě navíc, ty segwaye, takže i když něho Aty trošku indisponoval a rozflákal, tak jsem si řekl, že si teďka můžu jezdit, oni se nabíjejí, děcka mi teďka polední pauzu, a kamo je nějaký pohorkaný. Já jsem si řekl, že bych vám mohl ukázat, jak to tady vlastně vypadá. Venku je parkoviště, tam se jde se sem dveřma, tady je recepce, kde se vlastně děcka přihlásí. Nahoře jsou pokoje, to je takový klasika, to vám ani ukázat nemusím. Tudy projedem do takový, dá se říct, první herny, tady je pingpongový stůl, ten je tady novej. Slečny. Ahoj holky. Ahoj. Jak to jde? Klasika. Tady je pak nějaký, jak se to jmenuje? To se jmenuje nějak Jive? Nebo, ne. Je to vyplý každopádně taková libová hra na postřeh a na to, aby, jestli máte jako pevný ruce. Hraje se to, koukám na PlayStationu. Tady je TARDIS, takže pro všechny milovníky doktora Who, doktora kdo, tak ano, omega. Tak tady je TARDIS, tady je taková dlouhá chodba. Tady je, dá se říct, první počítačová herna, která má ale práh, takže tudy neprojedu. Jsou tady kompy, jsou tady konzole. Co je tady za konzole? Xboxy koukám nějaký. Xboxy a PlayStationy. Pak je tady stánek, kdyby se náhodou někdo chtěl koupit nějaký youtuberský věci. Takže stejková čepice je úplně nejlepší. Je tam nějaká vůbec? Ne. Není, už jsou vyprodaný asi, že?
Oni ani nepřivezli a usmula. Tady je pak jakoby YouTube stanek, nebo když třeba někdo má Real Geek Money, což je taková speciální měna, jen tak jako třeba když dělá někdo dobrý skutky, tak dostane nějaký Real Geek Money, za který se pak tady může jakoby vzít nějaký věci. Tady je, dá se říct, druhá herna. Tady jsou taky nějaký konzole, co? Tohle je na PlayStation, viď? Tady je mixážní pult, kámo. Kamarád by měl radost, mám kamaráda DJ. A tady je Xbox, kde se hraje Just Dance. A tady na téhle gigantické televizi je Nintendový, kde se taky může tancovat Just Dance. A tady jsou pak nějaký speciální konzole. Tady koukám, že to je Last of Us, nebo ne? Je, tady má, tady jedem do poslední vlastně herny. A zase nemůžu dostat dovnitř, protože tady je obrovský prach, ale já to nějak přenesu. Teď si hrát na jo kámo, Counter-Strike, že je master v Counter-Strikeu, oh. Takže tady to je vlastně poslední taková velká herna, víte kolik je tady počítačů? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 24 počítačů, 25, 25 počítačů, řekni kolik tě je? 17. 17. Víte, nejezdí se jenom malí děti, jezdí se mi i 17. čičiny. Tady jsou auta, čičina je pochvala, buď ráda. Tady je FIFA, jaká to je FIFA, kluci? 14. 14. To je Kung Fu Panda. Potom když tak, tady je basket nějaký, tady taky něco bude. Minecraft, basket, to je vlastně poslední taková počítačová herna. Jo, já si to zase přenesu. Ale abyste si nemysleli, že tady jsou jenom kompy, tak tady máme i deskovky. Bank jsme hráli, myslím. To je dobrá hra. Je tady Game of Thrones hra, nebo není? Není jo. Super. Jak jsem mluvil o těch Real Geek Money, tak jsem na 20 koruně Real Geek Money. Naprostá topovka. Takže tady vlastně hrajeme deskovky. Tady sečte fanfikce o Vaďákovi. A o tobě. Já tam nemám fanfikci. Ale máš. Já tam mám fanfikci na odpadu. Jo. Ale nemá to na tu Vaďákovu. Hele, vemte si, že jdete kolem, tady banda lidí, vy jdete kolem a najednou slyšíte. Pronikal do mě svými dvěma velkými prsty. Rychle a dorážel. A ano. Jsme společně vyvrcholili. Společně jsme vyvrcholili. Proniknul ve mě dvěma prsty, ach, už je mi konečně 15. Ty vás říkám, hoši, tohle ne. Tady je vlastně jedna část jídelny, tamhle a ty stříhá video. Ten se do maso chystá, já brečím. Zase na mě bič a kleště jednu šanci, dej mi ještě, zase na mě bič a kleště jednu šanci. On teďka čet 50 Shades of Grey, tak si tak se to... Ne, tady našel status. Já jsem tady našel před 6 rokama, jsem vzíhl status právě s tím textem, že jo, a já to musím dát soukromý toho. No to dej soukromý. A tady vlastně máme jídelnu, to vám tady jen tak jako letmo ukážu, a taky tady večer pijeme. Tady vlastně úplně největší sál, tak tady se odehrává spoustu věcí a úplně parádně se tady na tom jezdí. Včera byla diskotéka, asi do 11:30 do večera jsme tady prostě pořili úplně mega velký pecky. A tady je Markus, Markus se za náma přijel podívat na Geekem, tady náš šéf ze CineTube. Jak se máš, Markusy? Skvělý to tady je, moc se mi to tady líbí. Líbí? Jo, vyspinkanej. Jo, skvělý. Bohužel tady není místo, takže Markus musel spát úplně na jiném hotelu někde pryč. A zítra přivezu Marťu, takže se můžete těšit. Možná i vy, každopádně lidi tady se můžou těšit na to, že tady bude Marťa. Já se vracím k našemu toaletnímu papíru, protože vůbec si nedokážu představit, na co tady tahle kupa je připravena. Ale dozajista to bude pecka. Pokud jste někdo na Geekcampu byl, tak jistě víte, že tyhle dveře jsou magický, protože se tam dostanete do několika patrového sklepa a jako večer a v noci, to tady je úplná hrozná zima. Večer a v noci je to strašně strašidelný, ale fakt jako extrémně strašidelný. I já jsem se tam bál, když jsem tam byl poprvý. Takovýhle strach jsem fakt nikdy nezažil, ani když hraju prostě hru. Když se tam fakt přijdete jako v Outlastu, tak je to úplně mega. Já myslím, že jsem vám ukázal asi úplně všechno. Těch fousů si nevšímejte, to bylo kvůli jednomu videu. S Markusem jsme tady hráli zrovna stolní tenis. Úplně s přehledem jsem ho porážel. Bet 26-10. A v současné chvíli jsme venku, protože nám hoří reprák. Možná si všimnete, že z něj jde trošku kous. Je to síla. Hod, asi nějaký zkrat. Takže tady máme i akci. A doufám, že to nevybuchne. Kdyby to bylo v amerických filmech, tak by to hnedka vybuchlo. Právě já jsem třeba měl dělat do roka. Zrychle a zbysil 7. Proto mám takové ty extra sexy vousy. Fuj, to je smrt, tyhle. Možná bychom to mohli dát i do bazénu, tyhle. Sedlo má úplně parádní náramek, který je takový více účelový. To je taková pánská Pandora. A otevře tím úplně cokoliv. Třeba i vaše auto. Viď? Tak jsme zjistili, že za to může tato součástka je určitě víte, jak je strašně natavená. To možná něco s výrobcem bychom měli pořešit, protože kdyby nám to takhle chytlo večer a nikdo tam u toho zrovna nebyl a necítil by to, tak by to nebylo úplně nejlepší.
se měl snažit teď. Teď musím zahrát auto. A to by byl dobrý song, který by se jmenoval Hebluda a zpívalo by se tam. Dobře, ne, to bylo velice infantilní, tohle tam nesmíš do toho dát. Ježiš, já mám furt ty vousy. Já jsem zapomněl, že mám furt ty vousy. Já jsem tak byl i v restauraci. Ahoj, ahoj, ahoj. Já jsem Minecrafták. Aspoň mám ty vousy. Je tady s náma Kuba Holej, určitě ho znáte z některých mých videí. Ahoj, to jsem já, určitě mě znáte z některých jeho videí. Ano. A vzal sebou drona, takže jdeme zkusit teďka v noci pilotovat drona. Asi to nebude úplně super vidět, ale třeba jelikož je tam 4K kamera, tak to bude libovka. A tyho jsme teďka zbudili, protože šel spinkat. My jsme byli někde, jak jsem říkal, v restauraci na jídle. Já zase říkal, že se na mě někdo kouká divně, ty lidi některý. Tak jdeme zkusit, jak to poletí. No. Jdem na to, startuj to, Kubane, startuj to! Startuj to! O, ty i tůru je, nebo to samo? Docela hlasitý teda. A jedeš nahoru, ty jo, ale... A už je v prdeli. Já nevím, ani, on ani není vidět, jo, vidíte úplně nahoře tamhle. Ono i prší, no. Zámek je vidět. To je blbý, že já se s ním nevrátím, já to hodně, jo, vlastně podle GPS, jo. A letí do prčic. Ale doufám, že to nebude nějaký dráty nebo něco. Jaký to má dosah? 2,5 kiláku. To do něčeho nenarazí. Nevím, jestli to je na té kamerce vidět, ale to město je naprosto libový. Takovouhle hračku bych si možná i pořídil. Akorát nevím vůbec na co. Jen tak na blbnutí, jako Segway. Kolik to stojí? 40 tisíc. Můžu si vybrat. Buď to si koupím kompletně novou techniku na natáčení, anebo si koupím drona, takže asi spíš tu techniku na natáčení. Takový velký čmelák. Jo, no. O, tady to fouká úplně mega. O, to je takový vítr. Je tu jaksi větrno. Nevím, jestli mě slyšíte, protože to musí hrozně foukat. Ty vole. Pro mě málem flákru. Já jsem aktivoval return home, což znamená, že se sám mám na domů, viděl fejka. Ty vole, tak tohle je dobrý, vole, to byl dobrý záběr. Máš to přišli mu skvělýho youtubera. Děkuju. Po mně. Já jsem byl v šoku, že bych viděl jako mrtvý hotel. Jo, takhle. Víte? Můj táta je vtipálek, hlavně když prostřelil kolena. Jo, můj táta? Ne, já to nechci říkat na kameru. Můj táta má plnovou směl, on se ho dělá často prostě. Takový mu to roste rychle, že jo, ne jako mě. No, to je váš takový to malých míříčko. No, který ještě není ani vidět. Takový to jak mají cikánský holky. Malý neodjíždí naše zdravotnice. Ahoj. No a můj táta se jednou voholil, mě pak hustý plnovou, jsem se voholil, ale úplně dohladka. Přijel za mnou, říká, co ty na to? Tati, vypadáš jak žálu, ty s tou nikam nejdu. No a mamku jsme se mu vysmáli, on se jenom smál a druhý den už měl zase vousy. Takovýhle pořádný krakonežský vousy měl. Pije tvůj táta vodku? Jo. Já snídaní půl litra. Láhev ke síni. Holky si vypětěli můj píniš. No to je tak, když čuraš na veřejnosti, jako nechodí lidi. Mám tady Marťu, řekl jsem si, že ji přivezu, protože... Protože jsem chtěla. Ano, chtěla vidět děti. Miluju hovna. My jsme byli na Suntube a my jsme si řekli, že jsme to přivolali, protože my říkáme milé hovna. A na Suntube v Novém Jičíně za nám přišel nějaký kluk, kterýho jsme neviděli, teda on to předával přes někoho ty balíčky. A nám dal balíčka všem youtuberům hovna. Já si srandu. Že praví. Jo. Jako normální hovno. Jo, je nasrané. Jako lidský? Jo, no to nevím. Tak pozor, jste králič nebo lidský? Jo, tak králič, lidský, protože měl každý ten balíček měl tak 3 kila. Jako reálný, ne umělý. No fakt reálný, to si já se na ní neotvíral. Vod, co s váma lidi je, ty vole? To byl pyrománek. A je to týpe, který točí nahatej prostě venku. Úplně nahatej a řeje tam. Každopádně s Marťou jsme se bavili, že by mohla pak jít v létě se mnou a být tady se mnou celý týden, což si myslím, že bylo fajn. Ano. Ale ještě nevíme, na který turnus. Ještě to nemáme domluvit. První jedu sám určitě, ale jedu. My se tady mačkáme, tak blízko sebe jsme ještě nebyli a mně se to líbí. Uděláme challenge, udělej z anglického, no prostě ze značky udělej cigánskou značku. Takže Mitsubishi. Michibiris. Lacosta. Laskatini. Philips. Pichiliris. Philip Saltin. Gogo. Gugu Siri. Gugu Maha. Gogo Maha 7. Dina. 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 Takhle vypadá normální cesta s youtuberama v autě. Dina. Dina. Ještě štěstí, že je pouze 5minutová. Ano. Poprvé v životě tohle jsem měl maximálně v příběhu hraček. A hazard začíná. Vadíme, ty jsi vyhrál! Ty jsi vyhrál! Ty jsi fakt vyhrál! Děláš si srandu! To hoří dneškej souberek na CSku! On to fakt vyhrál! Dina! Dina! I feel good! Dina! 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 Dina!
kočičí hlavy. Jsme na kebabu a právě kluci si koupili hopíka. Dělají s ním blbosti, určitě to nebude vidět ve videu, ale já vám to popíšu. Ano, a je v prdeli. Jelikož se dělá maso, tak nám to chvilku potrvá ještě. Jak ti to chutná, Vadíme? Mě to dobrý, jo. Mě to já žeru jak prasa. Pohodí se. Na konci každého turnusu, každého geekcampu jsou vlastně ceny, které jsou tady spousta. Jsou tady trička, viď, Vadíme. Můžeš to povídat, pojď, tak se tady. Jo, tak jsou tady trička Kleteta, Matuše, úplně random tričko, Mad Bros, Asky Gangsta, potom nějakýho feťáka, co díluje trávu. Ježiši. Ne, to jste neviděli, neslyšeli. Prostě spoustu triček. Je tady miliardy náramků teda, co to koukáme. A fakt jako těch náramků je tady mega moc, jsou tady i naše kalendáře, naše charitativní kalendáře. Jsou tady nějaký poukazy, kámo, vidíš ty herničky Star Wars. Pro děti ideální Punisher. Jsou tady hry, fakt je to tady mega moc, jsou tady energy drinky. A tady je Bleach, ty a Bleach jsem sledoval, znáš Bleach. Teď vlastně jdeme udělat takovou ještě jednu věcičku, když jsme se v létě fotili na ten kalendář. Jsem někdy na podzim jsme se fotili na kalendář, jsem noc ten. Tak to vlastně bylo z jednoho takového důvodu. Máme tady Matěje, čau Mates. A Matěj s námi jezdí na kempy, ale bohužel je nemocný, takže jsme se rozhodli, že mu prostě pomůžeme. Ano, přesně tak. A Real Geek se rozhodl, že z každého toho prodaného kalendáře, tak všechny ty peníze vlastně věnuje Matějovi na operaci, takže tady máme 30 tisíc, který mu věnujeme. To bude víc. To už jsme mu dali. Ještě to bude, jo, to už jste mu dali. Třeba 20 nebo tak něco dáme. Já úplně řeknu to samý. Tak já ti to tak já si myslím, jak budeš kopírovat. Každopádně dneska s Martějou odjíždíme pryč, takže jsem se rozhodl, že ten vlog už ukončím. Já doufám, že se vám líbil, pokud jo, tak budu moc rád, že vidíte lajčí, kouknete se na kluky, jsou napsaný v popisku videa. Pokud se vám ten vlog líbil, doufám, že se podíváte na moje vlogy. Ano. Když se jeho vlog a potom se vám líbil jeho vlog, tak se můžete podívat i na moje videa. No a pak když se můžete zpátky ke stejkovi. Jo, je to jako... Posledně dokola, jak nás sledovat. Přesně tak, můžete se vybrat. Nikoho dalšího nepotřebujete, když... Koho potřebujete víc, když je tady Kuba, Vadim i Marťas. Tak se mějte krásně, ahoj. Čau. Ahoj.